Je pátek 13. 13. hodina. Vedle mě sedí Pavel Straka a sumci.com. Ahoj Pavle. Já tě zdravím, ahoj. Jak tebe ovlivňuje pátek 13.? Nijak. Netrpíš na tyto neduhy, jako jsou pověry, fámy? Ne, vůbec ne. Sumci.com. Když se řekne com, to je zahraničí. Když zahraničí a sumci, to je Španělsko. Jsem vedle. Ne, trefila jsi to naprosto správně. Vy máte rybářský kemp, který jste měli donedávna pronajatý, a teď se stalo co? No, podařilo se nám kemp zakoupit, respektive tu nemovitost, kterou jsme provozovali, ubytování a pozemek, a k tomu jsme zakoupili ještě vedlejší pozemek, který budeme využívat do letošního roku na pronájem pro obytné vozy a obytné karavany. Kde ten kemp vlastně máte? Máme ho na horní přehradě na řece Ebro, přehrada se jmenuje Mekinenza, je to na poloostrově Plád de Chacón. Jo, tak tam jsem taky nebyla. No tak přijeď. Jo, odvezeš mě tam? Ne, přiletíš a já si tě odvezu z letiště. A to nabízíš jenom mě nebo každému? To nabízíme každému, kvůli tomu jsme koupili nové 9-místné auto a děláme i transfer z letiště a zpátky na letiště. No helice, jako já nějakou výbavu na sumce mám, ale myslím si, že na ty španělský asi ne. Jako mám si něco koupit, když si s váma vyjet? Ne, je to úplně zbytečný. Nás sponzoruje už několik let firma Adler Dobruška, která má výhradní zastoupení na pruty VFT a na navijáky Ryobi. A tenhle vercejk, jak se říká, máme v kempu vlastně pro zákazníky plně k dispozici. Stojí to něco navíc? Takhle. Je tam půjčovna, to je jedna možnost, to stojí jeden rybářský set 1000 korun na týden. A druhá varianta je, že si zaplatíš průvodce a pak máš ceně toho průvodce to vybavení zdarma s velkou lodí s 50 nebo s 80 koněvým motorem. A jakým způsobem chytáte sumce? Zavážíte nebo chytáte z lodi? Jako co to vlastně můžu očekávat, když pojedu s váma? No, tak v podstatě my preferujeme všechny rybolovné techniky. Není to jenom o tom, že byste seděli na břehu, my vám vezli pelety a vyčekali na záběr. Je to o vábničce, je to o vertikálce, je to o trollingu, je to o přívlačí sumců. Veškeré rybolovné techniky s váma děláme kvůli tomu, aby když přijdete do Čech, jste vlastně ty zkušenosti mohl potom využívat jako v Čechách. No. Je to teda praktikovatelný? No samozřejmě, sumec, ten baští stejně ve Španělsku jako v Čechách, akorát ve Španělsku jich je podstatně víc. A jsou trošičku větší, je to tak? Myslím si, že i v Čechách jsou velcí sumci, i přes 100 kilo. Já ho teda chycenýho takového velkého nemám, jako dvoumetrové ryby, ano, ale 100 kilového, ne, ve Španělsku, jo. Ale díky tomu, že ten sumec má v tom Španělsku podstatně větší potravní konkurenci, tak samozřejmě je lehčeji ulovitelný než těch Čechách. Sumci to jsou taková moje záležitost, já když sumec, tak já prostě potřebuji vidět tu bojku. Ve Španělsku to moc nejde, viď? Bojkování je ve Španělsku zakázáno, přímo v rybářském řádu se bojkovat nesmí. Na horní přehradě, na dolní přehradě se bojkovat může. Na hranicích Aragony a Katalanie, co jsem já slyšel, já tam na ryby nechodím, ale na horní přehradě je bojka jako trhací zakázaná. V čem je jiný rybolov ve Španělsku oproti rybolovu tady u nás? No samozřejmě v aktivitě těch ryb, jo. Těch ryb je tam podstatně víc, jak kaprů, sandátů, okounů, sumců. Za poslední roky jsem ho ohromně rozmnožil okoun, klasický říční okoun. A je to prostě zážitek, když taháte okouna k lodi a jede za tím 5,40 a chce mu tu gumu vytrhnout z papule, takže to je prostě něco úplně neuvěřitelného, co v Čechách těžko někdo zažije. Já jsem slyšela, už je to teda nějakou dobu, že jsou revíry, kde je zakázáno vracet sumce vodě. Platí to i na té horní přehradě? Loni tenhle zákon údajně byl, my jsme ho teda nedodržovali, my jsme ryby vodě vraceli, ale v letošním roce už není povinností toho sumce zabít a ponechat si ho, můžeme ho vrátit vodě. Nesmíme ho uvazovat, nesmíme ho do vezírku, ale že ho ulovím, vyfotím, pustím, neporušuji tím rybářský řád. Je ještě nějaká takováhle specialitka ve Španělsku? Mají dobrý pivo. Hele, to je docela zajímavá informace, takže jako nemusím vozit 3-4 basy s sebou, ale dá se tam něco koupit a pít, jo? My to děláme tak, že v případě, že klienti nám zavolejí, že chcou mít v kempu točené pivo, my nemáme hospodu, koupíme ve velkou obchodě sud piva a oni nám ho zaplatí v té ceně, jak jsme ho koupili a sami si ho v kempu vytočí. Ale tak takovouhle službu já jsem ještě neslyšela, že by někdo poskytoval. Jako vy jste docela dobře, jako to máte zmáknutý. Co ty a výstava? No já Prahu mám moc rád od prvopočátku, s Michalem Sedláčkem jako s ředitelem komunikujeme o začátku téhle výstavy a myslím si, že je nejšpiškovější vůbec, považuji i v Evropě, protože opravdu tu má velkou úroveň a jsou tady úžasní vystavovatelé a má to prostě profesionální přístup. Nejenom mě, ale i spoustu vystavovatelů zaskočil čtvrtek, první výstavní den, když se otevřely brány.
A já jsem si připadala, jako když je sobota. Máš stejný dojem? Mám i tržby, protože my tady vlastně prodáváme pruty pro Pavla Petra, majitele Adler Dobrušky. Tím, že nás sponzoruje, tak my mu zase pomáháme s výstavama. Vlastně ten prodejní tým, který u něj na tom stánku je, jsou naši průvodci z kempu. S tím máme ty zkušenosti, používáme to v práci, denně to ten vercek, takže pak mu ho tam prodáváme a byly tržby včera jednou takové, jako třeba v loňském roce. A to porovnáváš čtvrtek nebo sobotu? Ne, čtvrtek. Hele, já jsem z výstavy jako takový nadšená, protože každý stánek má něco úžasného. Měl jsi čas podívat se třeba ke konkurenčním stánkům nebo k úplně jiným stánkům, aby si mohl jako odčíhnout, co je novýho? Ne, nechávám to na neděli na závěr. Je i slyšet, jak mluvím opravdu, těch lidí je opravdu mrak, pořád mluvíme, vysvětlujeme, povídáme o Španělsku, o prutech, o navijákách, o šňůrách, takže není čas se vůbec toho stánku ponout někam jinam. Co návštěvníky vlastně nejvíc zajímá? Nejvíc zajímá, momentálně to jsou pilkrovací pruty, hodně teda frčí Norsko, pak vláčáky na candáty, vláčáky na sumce a sumcové pruty. No a co firma Adler jako má jako novinku? Viděl jsi tam něco? Novinku? Vrátili se charizmy, které v loňském roce už se prodávaly pod jiným designem, tak se vrátila zpátky ta produkce, která byla předtím 10 let, nebyla na ní žádná reklamace, tak se vrátily tyhle pruty zase zpátky na stánek a jsou opravdu špičkové a všem je doporučuji. Hele, moje poslední otázka. Co by si vzkázal návštěvníkům? No, hodně štěstí, hodně zdraví a hlavně hodně úspěchů nejen na rybách. Říká Pavel Straka sumci.com.